Čus, vítám tě na kanále Domek. Homer mě před pár dněma nominoval do Hot 16 Challenge 2. Já jsem se nakonec rozhodl to nedat, protože mám rap rád. Každopádně Homer nominoval taky Marka Vašuta a tak jsem se rozhodl, že spolu spojíme síly. On to odrapuje, já přispěju na dobrou věc. Dole máte odkaz, kam jsme přispěli. Marku, už jsem ti ukazoval do prdele, ať jdeš, máš 2 dny zpoždění. Tohle je naše Hot 16 Challenge 2. Pusťte tam někdo hudbu. Takže dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Marek Vašut. Jo, pomlouvám se za to zdržení. Do prdele. OK. Wow. OK. Tahle holka musí být pěkně nažavená. OK. OK. Tohle zvládnu. Žádný strachy. OK. Kde jsou kurva prachy? Wow. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych 11 kg bílých. Bílé. Když jsem rozbalil pytlík, bylo tam 160 000 kg bílých. Jo, ale jak vždycky říkala moje máma, do prdele, kurva, došla nám šťá. Já vždycky říkám, že se nepovažuji za umělce, já se považuji za zájem zvrhlé sexuální gravitace. Co to má kurva znamenat? Pane bože, to je smrad aromatické. Pauli. Který tím, jak jedná. Ufám, že má Lukas hodně mejdla. Aromatické. Máme problém. Pauli. Špinavej. Měl by se změnit místo. Pauli. By tam mělo být. Hovno. Aromatické. Ratatatatata. Mám tady pár vstupenek do pekla. No tak to bylo rychlý. Můžeš mi říkat blesk. Namydlený blesk. Kdo má zájem? Do hajzlu s běžnou rutinou. To je jasný. Do prdele. Takže příště vám na to seru, kamarádi. Do piči.